Chceš? No. No. Ja teraz nepovažujem, že musím poraziť niekoho, nedokázal spraviť váhu k tomu, aby som bol skutočný šampión. Takže nedáva mi to akože stále zmysel, ale hovorím, na konci dňa je to aj tak iba o tom egu a proste tak či tak by som išiel asi potom s Carlosom, takže mne to je akože pás bude mať taký istý, keby, že to je, není to promované ako dočasný šampión, akože v podstate mi to až tak netrážili. Môj ďalší zápas berem ako nejakú takú odmenu na mojej ceste, však ten zápas samotný je taká čerešnička na tej ceste, za tie tréningy a za tú drinu. Na tých tréningoch tam môžeme predviesť, čo v nás je, čo sme sa nové naučili. A hlavne aj mne to ukáže, že na čom zase ďalej pracovať, nepracovať. No myslím si, že toto bude zaujímavejší zápas ako s Carlosom, pretože Carlos by ho chytil a uvalal a myslím si, že podľa by sa spod neho nepostavil. Ako ťažko povedať, čak by ukázal samotný zápas a myslím si, že by to tak bolo a tuto obidva sme stand-uperi, takže by to mohlo viac stand-upe odohrávať, čo môže byť pravde viac zaujímavé tým, že tam budú prestrelky a údery a tak, takže ja som nastavený na úspech, že budem úspešný proste a tak to aj má byť, proste aj Carlosa porazím, ten titul už proste podržím dlho. Miloš chodí pořád pozdě, už tady měl být jeho přístup k tréninku, je prostě strašný poslední. To není pravda. Je to tak. To není pravda. Ježiš. To není pravda. Co máš na noze? Nemůžu se z toho dostat sám. 3 opakování na stranu. Ty poslední dny jsem vždycky trávil tak, že jsem makal jak zvíře. Ale teď jsem si právě řekl, že to 3krát nevyšlo, takže teď se budu flákat jak zvíře. Minimálně 0,7 Miloši. Pojď na to. Ať ti řeknu číslo. 97. 1. Úplně easy, kámo. 98. Je to dobrý? Jo, to je hodně dobrý. Váha je, ráno jsem měl 100,5 vlastně, takže je dobrý. I když vím, že bych dokázal vlastně schodit, v tom posledním týdnu bych to celý dál, abych se s tím moc nemusel trápit, tak do neděle bych se chtěl dostat někde na nějakých 99 a pak už to bude easy job. To vypadá jenom, ale my se vídáme fakt jenom takhle na tréninku a občas u sebe přespíme, no. Dan říká, že není ve formě, on všem říká, že není ve formě, ale myslím si, že je v hodně velké formě. Důležitý není, jak dopadne zápas, ale jak dopadne after party. Mě tyhle ty vlastně meditační prvky a všechny tyhle ty vizualizace a všechny ty mentální věci, které dělám mimo trénink, mě naučil můj mentální coach Radek Ševčík. Pak v zápase, když já budu vlastně bojovat, tak nebudu vnímat diváky, nebudu vnímat zápasy, Ježiši Kriste, teď se mi tohle nepovedlo, co když se mi ten zápas nepovede a já prohraju nebo něco. Ne, já budu řešit jenom ten daný moment, protože spousta bojovníků umí dát skvěle zadní direkt, ale v tom zápase tomu zadnímu direktu svýmu tolik nevěří, prostě nemají v něm takovou důvěru. A já těma různýma cvičeníma a takhle, tak těm svým věcem, který umím, tak zároveň dávám ještě větší důvěru. A když v nich mám důvěru, tak pak to v tom zápase udělám spíš, než když ne. Turnaj na Štvanici pro mě znamená radost. Pár mých kámošů tam určitě dorazí. Pro vás, pro všechny, co tam jdete, tak prosím vás, doražte s papírem buď, že jste nemoc prodělali, nebo že jste očkovaný, anebo s antigenním testem, ať se tam všichni vidíme a všichni si to pořádně užijeme, protože to bude bomba. Váha ide dobre zatiaľ, tak robil som aj pred mesiacom váhu, asi cca. Zatiaľ sa mi nestalo, že by som nenavážil, takže pochybujem, že by sa niečo menilo na tom. Vyvetrám si tú fajnovú hlavičku,
chodím tak vlastne keby meditovať alebo vizualizujem si zápas, keď mám jak teraz najbližšie, že ako by mal prebiehať, aby bol v mojej réžii. A tak priťahujem si veci. Priťahujem vesmír, posielam do vesmíru, aby mi to vesmír vrátil. Takže myslím na to. Zápasy vizualizujem tak, že ja si budem robiť, čo chcem v zápase a čáva do ničoho nepustím. Toto je dôležité, tento zápas je dôležitý, nič ma nezaujíma v podstate. Že sústredím sa na tento zápas, pretože od toho sa vyvinie, čo bude ďalej, takže je zbytočné podľa mňa, lebo sa uvidí až po zápase, až jak dopadne tento zápas, že kam budú smerovať moje kroky.